Já jsem si spíš asi odložila hromadu mužské energie, se kterou jsem přijela. Pak ještě se mi velice líbilo vlastně pochopení vůbec toho mužského přemýšlení, že to o tom vůbec nemáme ponětí. Dokonce jsem pochopila, proč mě můj muž má rád a co na mě má rád. A že někde ho prostě dráždí jenom ta moje ženskost, který se potom leknu a zase ji schovám. A doufám, že když si ji udržím, tak se to vlastně všechno tak jako zharmonizuje. A že budu moct jako i vidět ty věci, jaké opravdu jsou, protože budu sama se sebou. Já zjišťuju, že s každým Denisiným kurzem se mění hlavně mé tělo. Je to nepopsatelně nádherná zkušenost prohloubit svoje prožitky v těle. Mně se na tomto semináři nejvíc líbilo, že jsem si opravdu mohla zvědomit propojení se svým tělem, což jsem doteď nedělala. Mohla jsem si uvědomit ten markantní rozdíl mezi mužskou a ženskou energií. Rozhodně mi rozboural moji představu o tom, co je báječné a skvělé momentálně a že pod tím povrchem jsou i věci, které jsou staré, zapomenuté a zároveň z nich jde ten život, který jsem si odřízla tou pukličkou, že je všechno super. Během tohoto víkendu se mě podařilo se zas uvolnit, napojit na sebe, uvědomit si, že je pro mě důležitý být sama sebou, prostě ženou ve své podstatě, jako jsem. Jsem velice šťastná, že jsem navštívila tento kurz, protože jsem sobě objevila prostě další část svoji esenci a to je trošku dračice. Baví mě kurzy u Denisy, protože se tady sejde tolik žen, tolik ženské energie a je to hodně podporující, povzbuzující, takže odjíždím domů naplněná lásky a ženskosti. A vůbec to spojení s těma ženama je opravdu neuvěřitelná energie, kterou si myslím, že by měla zažít každá žena. Taky mi to přineslo mnohem větší napojení a takový jako rozpomenutí se na to, jakým živým tvorem jsem bývala, když jsem byla malá. A hrozně se těším domů, kdy se podívám do očí svých dětí a budu s nima mluvit a budu schopna je opravdu vnímat. Že já nevím, jestli jsem doteď někdy mluvila se svým mužem s tou plnou otevřeností. Je to prostě nádhera, nedá se to asi úplně popsat, ale i sama na sobě cítím, že na každém tom kurzu jsem svobodnější, volnější, měkčí. Je to velká změna.